Milí obyvatelé, diváci, voliči, stojíme na parkovišti Plickova Nešporova. V tomto místě chtěl předchůdce Mlejnský a jeho zběsilá parta postavit parkovací šestipatrový dům. Místní obyvatelé, vy jste se proti tomu vyhradili a nemáte zájem. Ovšem v této lokalitě víme, že je velký parkovací deficit. Proto Hnutí pro Prahu 11, pokud vy nás dostanete na radnici, navrhuje na tomto parkovišti, v tomto svahu, udělat jednopatrové zapuštěné parkoviště, to znamená řádově o 100% zvýšit kapacitu tohoto parkovacího místa. Samozřejmě režim bude nastaven po dohodě s vámi, s vašimi představiteli v SVJ či bytových družstvech. Sledujte naše informační kanály, web Hnutí pro Prahu 11, facebookové stránky a tam se dozvíte všechno zajímavé, co potřebujete. Ale i nás zajímají vaše názory, proto nám pište a přispívejte. Děkujeme.